Dobrý večer vám všem. Vítejte na 101. webináři, který se vysílá ve facebookové skupině Fórum Zlatá minca v závorce o finančních produktech. Dnešní diskuze bude o tom, nakolik fungují sankce proti Rusku, které sankce mají nejvíc znižující efekt a případně, jestli je možné, že se Rusko i rozpadne. Vítám dva hosty. Prvním je Ivan Mikloš, bývalý ministr financí Slovenské republiky. Dobrý den, prém. Druhý, Lukáš Kovanda, člen Národní ekonomické rady vlády České republiky. Dobrý den. Takže otázka na úvod a prosím, dejme to stručné odpovědi jak, podle toho, jak tedy můžete. Fungují sankce proti Rusku? Ivan Mikloš, odpovídáte jako první. Fungují, aj keď zatím se ještě neprejavili v plné síle a zatím ještě nebyly uplatněné všetky, které uplatněné byť můžu. A ten najväčší problém je v tom, že Rusko stále má veľmi vysoké príjmy z predaja, najmä ropy a plynu. Lukáš Kovanda? Sankce určite účinkují, byť možná mnozí očekávali jejich, řekněme, až bleskový efekt, tak jako se Rusku nezdařilo blitzkriegem dobít Ukrajinu, Kyjev, tak se Západu nepodařilo vlastně bleskovým efektem Rusko zrujnovat. Ovšem nemyslím si, že to takto všichni vnímali, že to bude tak jednoduché, ale možná z výroku některých politiků západních v těch týdnech těsně po invazi se mohlo zdát, že to bude rychlá věc. I v České republice někteří ekonomové počítali z dnešního hlediska nesmyslné propočty typu toho, že Rusko má už jenom 3 nebo 4 týdny na financování války, to se nenaplnilo a jedním z těch důvodů je, jak už říkal pan Mikloš, že prostě Rusko má stále vysoké příjmy z prodeje, zejména zemního plynu a ropy a navíc ono vlastně svým způsobem vydělává na tom, co způsobuje, protože ono vyvolává, až bych řekl, celosvětovou tíseň na trhu s energiemi kvůli té válce. Tato tíseň žene jak cenu ropy, tak hlavně zemního plynu v Evropské unii nahoru, takže Rusko pak může prodávat o to dráže a hlavně nemusí dodávat takový objem, aby pokrylo své roční plány. Například Gazprom splnil svůj plán na celý letošní rok za 5 měsíců díky těm vysokým cenám a proto nyní může skřípnout Evropskou unii a proto mu stačí nyní dodávat vlastně 20% tím plynovodem Nord Stream 1, protože už má splněno. A vlastně dokud budou pokračovat tyto dodávky, tak Rusko je stále v pozici, kdy mu nějaké bezprostřední zrujnování určitě nehrozí. Ale to neznamená, že ty sankce nefungují, oni fungují, ale ten jejich účinek prostě není okamžitý a v ekonomice se řada věcí vyvíjí setrvačně, takže i zde je třeba počítat s tím, že ten účinek bude postupný. Mm-hmm. A když odpovídáte hned zase jako první, víme, jak vypadá reálná aktuální ekonomická situace v Rusku? Lukáš Kovanda? Já bych rozdělil Rusko, pokud tedy vůbec mohu, ale alespoň nějaké základní dělení na, řekněme, opravdu chudobnou vrstvu často venkovskou, lidi, kteří prostě jsou i odříznuti od informací západních, protože třeba klíčové médium, které konzumují, je prostě ruská státní televize, což je v podstatě vesměs propaganda, jednostranně zaměřená samozřejmě proti Západu, takže tito lidé, troufám si říct, že v podstatě na své životní úrovni dosud ty sankce vůbec nepocítili a myslí si, že to, co koná Rusko, koná správně. Pak tu je druhá skupina lidí, to jsou lépe informovaní lidé, často napojení i třeba skrze své zaměstnání na západní firmy, které z Ruska ve velkém odcházejí samozřejmě, takže ti lidé třeba přicházejí o zaměstnání. Jsou to často lidé z měst, mladší generace vnímají to, že mizí ty západní obchody, západní značky, západní zboží
a vnímají to, že se jim zhoršuje životní úroveň a také mají lepší přístup k informacím třeba skrze internet, takže vědí, že ta záležitost není zdaleka tak jednostranná, jak ji líčí ta státní propaganda, ale zase jít do křížku s ruským režimem v autoritářské zemi je i pro tyto lidi složité, takže spíše vlastně vzdorují tiše, pokud vůbec, a nejsou nějaké masové protesty proti té situaci. A hlavně je to pro režim komfortní v tom, že ta většina obyvatelstva, to je ta první skupina, o ní jsem hovořil, ta v podstatě zatím žádný pokles své životní úrovně nepoznala. Mm-hmm. Ivan Mikloš? Ruská ekonomika podľa odhadov aj ruských aj zahraničných sa v tomto roku prepadne asi 8-10%. V porovnaní s tým ukrajinská ekonomika o 30-40%, niektoré odhady hovoria o 45%. Čiže ten prepad ekonomický na Ukrajine je výrazne, výrazne vyšší, čo je samozrejme dané tým, že na Ukrajine sa bojuje, v Rusku sa nebojuje. A Rusko profituje, ako už bolo povedané aj pánom Kovandom, vlastne z tých vysokých cien ropy a plynu, ktoré do značnej miery Rusko spôsobilo vlastne aj tou vojnou. Čo sa týka toho, ako to dopadá na Rusov, áno, je pravda, že tí chudobní Rusi, ktorých je väčšina, na nich sa tie sankcie, tie embarga dovozné a podobné zatiaľ veľmi neprijavili, lebo oni nekupovali väčšinou importované tovary, drahé, necestovali do zahraničia, nemali devizové účty, ktorým by sa teraz nevedeli dostať. Väčšinou ani nepracovali v zahraničných firmách, ktoré odišli. Mhm. Čiže áno, je pravda, že tam sa oni tie dôsledky až tak veľmi nepociťujú, čo je jeden z dôvodov, prečo vlastne Putin stále má silnú popularitu a prečo aj tá propaganda je taká úspešná. Hovoriť ale o tom, ako to vlastne dnes v Rusku s verejnou mienkou je a s pozíciami je veľmi ťažké, lebo ja sledujem napríklad Centrum Levada, čo je nezávislé sociologické centrum s dlhou históriou pôsobenia, ktoré je naozaj nezávislé a samo sa muselo označovať za cudzieho agenta podľa tých zákonov reštriktívnych, ktoré Rusko už vlastne Putinov režim už predtým zaviedol. A Levada tvrdí, že tie prieskumy sú relevantné a že podľa nich napríklad teraz v júni, na konci júna ešte v júli, je spotrebiteľská dôvera ruskej verejnosti jedna z najvyšších, aká bola. Podľa prieskumov Levady Putinova popularita jeho strany vstúpla spustením vojny, vlastne inváziou, a odvtedy sa udržiava. Čiže už máme vlastne takmer pol roka vojnu a jeho popularita sa udržiava na veľmi, veľmi vysokej úrovni. Iní nezávislí sociológovia ale spochybňujú tieto prieskumy v tom zmysle, že spochybňujú ochotu ľudí pravdivo odpovedať a nebáť sa odpovedať a tvrdia, že len menšia časť ľudí je ochotná odpovedať v tých prieskumoch a že tá väčšina, teda, ktorá neodpovedá, že tam vlastne nevieme ako. Čiže mne je ťažko rozsúdiť to, lebo hovorím, ide o nezávislých a by som uznávaných sociológov aj čo sa týka Levady, aj čo sa týka tých iných názorov, lebo naozaj v autoritatívnom režime a v Rusku dnes nazvať to inak, ako nazvať to vojnou, to čo sa deje na Ukrajine a nenazýva to špeciálnou vojenskou operáciou, znamená, že vám hrozí väzenie na niekoľko rokov, na 7 rokov. Čiže je otázka, to je otázne, ako to Rusi vnímajú, ale zdá sa, že naozaj veľká väčšina najmä tých jednoduchých a chudobných Rusov, ktorých je väčšina, opakujem, tú vojnu a Putinov režim stále podporuje, aj pretože tá ruská propaganda je neuveriteľne masívna, efektívna, aj pretože títo jednoduchí a chudobnejší ľudia väčšinou nemajú prístup k iným informáciám. Lebo zase, prístup k iným informáciám ľudia v Rusku stále majú, ak chcú, ak používajú VPN aplikácie, ak majú internet, čo majú, ale tých ľudí, ktorí vlastne majú vôľu, ochotu a schopnosť dostať sa k tým nezávislým informáciám je zrejme výrazná menšina. Čiže aby som to zhrnul, keď som hovoril o tom prepade na ruskú a ukrajinskú ekonomiku, tak ten prepad aktuálny je rádovo horší pre ukrajinskú. Na druhej strane, ale tie analýzy, napríklad nedávno som čítal nejakú analýzu Standard & Poor's, ktorá hovorila, že ak sa vojna skončí, tak Ukrajina je schopná veľmi rýchlo sa vrátiť na tú predkrízovú úroveň a rekonštruovať, obnovovať svoju ekonomiku, kým Rusko, na ktoré zrejme ostanú dlhodobo uvalené sankcie a bude nakoniec musieť čeliť zrejme aj reparáciám vojenským, tak tam tie perspektívy z hľadiska budúcnosti nejakej strednodobie a dlhodobie sú rádovo horšie ako v prípade Ukrajiny. Mm-hmm.
Které konkrétní sankce mají nejvíc znižující efekt aktuálně a které budou drtivé později? Ivan Mikloš, první. No, myslím, že najdôležitejší a najväčší účinok má odchod tých zahraničných firiem. Z Ruska odišlo alebo obmedzilo svoje aktivity okolo 1000 firiem, ktoré zamestnávali okolo 12 miliónov ľudí, myslím. Čiže je to veľká časť populácie. Aj podľa prieskumov tej Levady im chýbajú už teraz niektoré západné výrobky a značky. Najviac chýba IKEA podľa tých prieskumov, potom chýba McDonald's, ale chýbajú aj zahraničné smartfóny, ktoré Rusko nevyrába, a chýbajú auta zahraničné. Aj keď tí chudobní tie zahraničné auta nekupovali a tie Lady sa zrejme budú schopné vyrábať už len bez airbagov, bez systémov a podobných, dokonca bez elektrických spúšťaní okien a podobne. Ale čiže zatiaľ sa mi zdá, že toto je najväčší efekt. A potom ten efekt samozrejme, ktorý môže byť potenciálne najväčší a mal by byť najväčší, sa týka ropy a plynu, len tam, žiaľ Bohu, to potrvá nejaký čas, pretože najmä závislosť Európy od ruského plynu a ropy znamená, že vlastne sa nedá táto závislosť ukončiť okamžite. Tá odpojenie od SWIFTu, to vlastne nemá takmer žiadne vplyv, pretože odpojené boli najskôr v prvom kole, ak sa nemýlim, 7 bank, potom ďalšie 3, síce medzi nimi aj najväčšie, ale na SWIFTe je 400 ruských bank, ak sa nemýlim. A navyše Gazprom banka a ďalšie, ktoré financujú vlastne ropu a plyn, a tie vlastne na SWIFTe fungujú. Navyše nedávno boli zmiernené sankcie voči hnojivám a voči ruskému obiliu a potravinám, aby sa dosiahla tá dohoda s Ukrajinou, ktorú sprostredkovalo Turecko a OSN, aby vlastne tu si uvoľnili blokádu tých čiernomorských prístavov. Takže tie sankcie, oni v podstate, a čo bude určite veľmi fungovať, budú najmä teda neskôr tie sankcie na dovoz ropy a plynu a sankcie na dovoz všetkého vlastne, ale najmä tých technológií, ktoré sú nevyhnutné napríklad, aby pokračovala ťažba ropy a plynu. A pri rope a plyne si treba uvedomiť, že to nie je také ľahké to presmerovanie, lebo 80% plynu ide ruského plynu, ide plynovodmi, asi 10% ide skvapalnený plyn LNG, asi 10% ide, teda 90% ide plynovodmi, a len 10% z tých 90% ide do Ázie, 80% ide do Európy. A nové plynovody sa nedajú vybudovať samozrejme tak rýchlo. Čiže tá účinnosť tých sankcií je veľmi rôzna podľa toho, o aký typ sankcií ide. Tie najdôležitejšie a najúčinnejšie ešte nezačali fungovať, pretože vlastne ešte stále najmä Európa je závislá najmä od ruského plynu. Lukáš Kovanda? Vnímám to také tak, že spíše je třeba pohlížet ty sankce jako na soubor opatření, která účinkují postupně, proto také se nedostavil ten okamžitý bleskový efekt, na nějž mnozí, či někteří alespoň na západě, sázeli, ale spíš tedy bych řekl lidé mimo ekonomickou obec. A v tuto chvíli je ve hře zásadní sankce, ale pochopitelně teďka už nelze volit takové sankce, které by neměly efekt bumerangu, to znamená, které by nepoškozovaly také Západ. Hovořím nyní o sankci, kterou zvažují země skupiny G7, že by se jaksi sankcionovala i ropa, kterou Rusko vyváží na svých tankerech, tedy námořní cestou. Ta sankce je ovšem poměrně komplikovaná, protože by spočívala v zastropování ceny této ruskem vyvážené ropy a ještě by důležitou roli hrály například pojišťovny, protože drtivá většina těch tankerů je stále pojištěna skrze západní subjekty, to znamená, že ty pojišťovny by v podstatě nemohly pojišťovat tankery, které by vyvážely ropu dražší, než je ta zastropovaná cena.
které by tedy jakoby Rusku umožňovaly vyvážet právě tu ropu za cenu nad tímto limitem. Tak v takovém případě by takové tankery nemohly mít přístup k pojištění, ale jak vidíme, to už je poměrně komplikovaná sankce a navíc i podle řady západních ekonomů hrozí to, že Rusko podnikne odvetný útok nebo odvetné opatření, které by mohlo spočívat v tom, že by například omezilo vyvážené množství nebo že by prostě odmítlo za tu zastropovanou cenu dodávat ropu na světové trhy. No a to by mohlo znamenat obrovský šok na trhu s ropou. Dokonce americká banka JP Morgan spočítala, že by v takovém případě barel ropy Brent mohl vyskočit až na $380, což třeba v České republice by znamenalo, že by se benzín, nafta tady prodávaly za zhruba 90 korun za litr, jenom v tom březnu ta cena byla 50 korun, to bylo to maximum a to už samozřejmě mnozí v České republice opravdu byli rozhořčeni a stal se z toho politický problém, na který pak musela vláda reagovat snížením spotřební daně. A teď by vlastně byla ta cena ještě takřka jednou nebo dvakrát tak vyšší. Tudíž je to věc, která samozřejmě by Rusko mohla velice poškodit, ale může poškodit také Západ. Nicméně mám pocit, alespoň z těch nejnovějších informací, že stále tato sankce je ve hře a že nejpozději do konce letošního roku, respektive někdy do 5. prosince, by měla být zavedena. Rusko samozřejmě kontruje s tím, že ty ceny v takovém případě ceny barelu ropy se vyšplhají na $400 za barel, ale to také může být součást jeho samozřejmě odezvy a určitý projev právě strachu možná z takovéto sankce. Takže je to věc, která zřejmě by Rusko zasáhla velice citelně a k tomu budou samozřejmě přispívat i ty sankce, které už jsou zavedeny, no a postupně se bude Evropa odpojovat od ruského plynu i od té ropy, která je přepravována tou ropovodní cestou. Víme, že tady mají Maďarsko, Slovensko, Česká republika, částečně Bulharsko, Chorvatsko, určité výjimky, takže tam to bude až do roku 2024, ale prostě to odpojování probíhá, jenom to není věc, která bude hotová za měsíc, dokonce ani ne za rok, ale opravdu za ty 2-3 roky si myslím, že ta situace už bude úplně jiná. Když bylo zmíněno, že vlastně taková nejdrtivější sankce aktuálně je odchod západních firem, tak dokázalo vůbec někdy v historii Rusko být ve průmyslové výrobě, v inovacích, v technologiích a ve výzkumu konkurenceschopné vůči Západu a nezávislé na Západu? Zvedněte ruku, kdo chcete odpovědět jako první. Ivan, pardon? Já ještě doplním jednu větu k tomu, co Kolanda hovoril a potom se aj k tomu vyjadrím. Bo tam je strašně důležité je to, že ano, Rusi můžou urobit to, že jednoducho zastavia. Ale to tiež nie je jednoduché, pretože technologicky zastaviť tie vrty, či už pri dobíjaní plynu alebo ropy, jednoducho sa nedá bez nákladov a značných nákladov. Oni tie môžu napríklad plniť zásobníky, ak ešte majú v nich kapacitu, ale oni už zásobníky, lebo oni obmedzili výrazne už dnes, vlastne presne ako pán Kovanda hovoril, príjmy majú väčšie, ale ten vývoz je veľa menší. Gazprom hlásil, že k júnu vyviezli o 35% plynu menej. Majú oveľa viac peňazí, lebo ceny išli výrazne násobne hore, ale vyviezli menej. Čiže oni už dnes zásobníky majú plné. A teraz zastaviť vlastne ten ďalší vývoz znamená buď potom pri plyne to môžete spalovať, proste ten plyn, ale pri rope je to ešte zložitejšie a pri rope vlastne sa tie vrty zničia, ak sa zastaví vlastne tá ťažba a ten posun vlastne tej ropy. Čiže aj na ruskej strane je isté obmedzenie, takéto technologické obmedzenie nejakého zastavenia tej ťažby. A speciálne pokud tie vrty sú v zamrzlé zemi. Áno, áno. Ale vždy, aj keď nie sú, tak je to jednoducho problém. A k tej otázke tá bola o...
Že jestli Rusko někdy dokázalo historicky vůbec... Dokázalo vo veľmi, veľmi úzko vymedzených oblastiach, kde sústredilo obrovské kapacity v kozmickej súťaži, napríklad aj Sputnik bol prvý, čiže prvý vlastne kozmická raketa, ešte vlastne bez ľudskej posadky, potom nakoniec aj Gagarin. Takže vo veľmi úzko vymedzenej oblasti, kde sústredilo vlastne v tom vojensko-priemyselnom komplexe, ale inak v zásade nie. Ak si vezmete, ja neviem, vynálezy inovácie zásadné počas 20. storočia, tak tie centrálne plánované ekonomiky tam takmer nefigurujú. Niektorých malinko, v niektorých oblastiach. V zásade platí, že Rusko, a teraz platilo to za Sovietskeho zväzu, za komunistického systému a platí to aj dnes. McCain to povedal, John McCain, bývalý americký senátor, veľmi, veľmi výstižne, že Rusko je po zuby ozbrojená benzínová pumpa. Rusko proste naozaj nič inovácie, technológie, rozvoj v zásade s ničím neprišlo. Skorumpovaný štátny kapitalizmus jednoducho bez ochrany vlastnických práv jednoducho nemôže byť zdrojom a generátorom inovácií a technologického pokroku. Na blogu deníka SME se objevilo několik článků, které tak mapovaly to, jak Rusko vyvíjelo svůj průmysl. A na začátku 30. let bylo velice podrobně popsáno, jak Američané vlastně v Rusku budovali stovky továren, protože Rusové si je nebyli schopni vybudovat. A v druhé světové válce prostě bez obrovských dodávek americké techniky, ale i znova celých továren rozmontovaných v Americe a znova smontovaných v Rusku, tak by Rusové vůbec nedokázali zvítězit nad Němci, dokonce třeba i slavné Kaťuši, když to Rusové poprvé použili na svých autech, tak se jim po výstřelu to auto rozpadlo a až na amerických autech se jim to začalo fungovat. Lukáš Kovan, ještě něco by si k tomu doplnil? Myslím, že stojí za zmínku to, že... Nebo... podtrhnout to, co zaznělo, že i třeba současná přetahovaná, řekněme, o tu turbínu do plynovodu Nord Stream 1 demonstruje právě to, že Rusko je surovinově silná země, pochopitelně, ale vlastně ty technologie, které umožňují ať už samotnou těžbu ropy, zemního plynu nebo pak tu přepravu, jsou v podstatě západní provenience. Proto také Rusko muselo odesílat tu turbínu do toho plynovodu Nord Stream 1, do té své kompresorové stanice do Kanady, protože samozřejmě to jsou všechno západní technologie. Rusko má ty samotné suroviny, ale nemá ty technologie, což pro něj může být další problém právě i do těch budoucích let, kdy z důvodu stále silnějšího účinku těch sankcí prostě nebude mít ty kapacity na tu těžbu, technologické kapacity, prostě protože si je ty turbíny nedokáže ani samo opravit. Nemá prostě to know-how, ta pracovní síla, nemá tu kvalifikaci, aby toto dokázala. Takže myslím si, že i ta záležitost s tou turbínou, i když se trochu nyní může zdát, že to Rusko využívá ve svůj prospěch, že ji používá jako určitou záminku a bude muselo právě přepravovat plný objem plynu Nord Streamem 1, tak ale ukazuje slabinu. Ukazuje vlastně slabinu, i když to Rusko tak to asi určitě nebude chtít vlastně interpretovat, ale ukazuje slabinu Rus, který trochu víc přemýšlí, tak by se mohl ptát, když samozřejmě se asi bude ptát jenom v duchu, protože se bude bát odezvy režimu, ale mohli se zeptat, proč vlastně si tu turbínu nedokážeme opravit sami, proč musíme ji posílat někam do Kanady. Takže je to ukázka toho, že skutečně technologicky Rusko obrovsky zaostává za Západem. Mm-hmm. Dokonce ještě, když vzpomenu si ještě na ten blog, který byl na SME o historii, tak oni si na začátku 30. let nechali takto od Spojených států a Británie vybudovat celý svůj průmysl a potom velice rychle zakázali o tom hovořit a začali razit prostě vůči svým obyvatelům i vůči zahraničí, že my jsme všechno vybudovali sami prací svých vlastních lidí a dokonce i některé ty ředitele, kteří americké, kteří ne včas utekli z Ruska, tak byli popraveni. Prostě za každou cenu manipulovat historii a no, rozumíme si. Protože samozřejmě to je něco, co nezapadá do té ruské propagandy. Rusové jsou silní
nesmírně silní ve dvou věcech. To je to surovinové bohatství, to jim spadlo do klína, ale pak jsou silní v té své propagandě a pochopitelně říkat nebo dávat najevo, že vůbec veškeré technologie, které mají, tak jsou západní provenience, to do té propagandistické linky nezapadá, takže vlastně jsou nejradši, když to mohou vyškrtnout, v případě mohou vyškrtnout, ať už obrazně, či skutečně ty lidi, kteří šíří takovéto zvěsti. Takže proto celá řada veličin ruských, třeba řada ekonomů, kteří skutečně patřili ke světové špičce, třeba ve 30. letech emigrovala z Ruska do Spojených států, protože si takoví lidé se obtížně snášeli s tou propagandou. A třeba Leontiev, známý ruský, původním ruský ekonom, tuším, že i nositel Nobelovy ceny za ekonomii, tak vlastně posunul ekonomii tu západní mnoho dál, ale nemohl samozřejmě působit v Rusku, musel emigrovat a takových ekonomů bylo více. Matematici. A to probíhá znova, prostě vidíme to opět 100 tisíc a teď, až ano, vlastně 200-300 tisíc vlastně špičkových mozků z Ruska už také uteklo v důsledku té invaze, což je samozřejmě další obrovská ztráta, takže jestliže jsme hovořili o odchodu západních firem, tak já si myslím, že dlouhodobě, teď mám na mysli desetiletí, toto je také obrovská ztráta. Jestliže vám odejde a odchází, to se stále děje, tak ten proces, jestliže vám odchází takové množství špičkové kvalifikované pracovní síly, tak to je obrovská ztráta pro tu zemi, která se počítá na generace. Mm-hmm. Ivan Mikloš, ještě něco byste doplnil, nebo bylo vše řečeno? Myslím, že bolo, ale mne napadla taká pekná analogia na základe toho, čo ste vyhovorili, že ako Spojené štáty americké aj v druhej svetovej vojne výrazne pomohli Rusku, aby bolo úspešné vlastne voči Hitlerovi, tak tá analogia je v tom zmysle, že ak niekto dnes, a sú takí politici, naposledy som čítal, že Jeffrey Sachs, Jeremy Corbyn a ďalší vyzývajú v tom, že Západ by nemal podporovať Ukrajinu, lebo tým podporuje vojnu a predĺžuje vojnu. Tak to je podobný argument, ako keby niekto povedal, že Amerika nemala v 42., 43. podporovať Rusovu, lebo podporovala vojnu a mala sa dohodnúť, mala teda vyzvať Rusko, aby sa dohodlo s Hitlerom. Tak to je veľmi, veľmi podobná analogia. Čiže každý, kto to dnes tvrdí a tlačí Ukrajinu do nejakého zlého kompromisu, lebo dodávka zbraní Ukrajine predĺžuje vojnu, tak proste hovorí neuveriteľné nezmysly, ktoré sú podobné, ako keby niekto v 42. alebo 3. obviňoval Ameriku, že podporuje pokračovanie vojny a tlačí Rusko, aby sa dohodlo s Hitlerom. Oni to teda asi Nemci určite dělali v druhé světové válce. Nemecká propaganda také jela na plné obrátky. Mimochodem, my jsme na začátku března v tomto složení debatovali, jak zmrazit ruské devizové rezervy. Máme informace, co dnes dělají ruské devizové rezervy, případně odvádí Ruská centrální banka dobrou práci? No, ruské devizové rezervy, 318 miliard dolarů, ak se nemýlím, je zmrazených v Spojených štátoch, Velké Británii, Japonsku, Německu, v ECBčke, ale aj v komerčných bankách. Čiže tie devizové rezervy, zhruba polovička tých devizových rezerv je vlastne zmrazených. Dnes je otázka, že čo s tým? Lebo dnes sú návrhy, a už návrhy od serióznych ekonomov a právnikov, že by sa mali prijať právne kroky na to, aby sa tieto peniaze dali použiť ako zdroj na odškodnenie a rekonštrukciu alebo aspoň vyrovnanie časti vlastne tých ekonomických škôd, ale nielen ekonomických, ktoré Rusko pácha na Ukrajine. A zase sú na to aj precedensy, aj z hľadiska, ja neviem, Iraku a jeho vojny voči Kuvajtu, alebo aj z iných krajín. Ale tie peniaze sú stále zmrazené. Mm-hmm. A vy osobne ste za to, aby ste tie peniaze použili? Jednoznačne áno. Lukáš Kovana, jenom ste také za to, aby ste tie peniaze použili zmražené na obnovu Ukrajiny? Já na toto nemám nějaký jednoznačný názor, já jsem o tom vlastně nepřemýšlel, že takové návrhy jsou, ale pro mě je toto otázka spíš právnická, protože já neumím soudit, do jaké míry je vlastně něco takového z hlediska mezinárodního
práva možné. Takže já naopak si myslím, že třeba když byli sankcionováni ti oligarchové, že tehdy, ale to už je zase věc, která nyní je podle mě pasé, tam se stejně nakonec ukázalo, že ono to na to nemá vliv, na to hlavní, oč jde, to je zastavení té války, ale tehdy jsem si myslel, že možná vlastně mohl Západ nabídnout oligarchům rozmrazení toho jejich majetku v případě, že přimějí Putina ke změně kurzu, ale dnes už to vnímám tak, že ti oligarchové vlastně nemají na něj žádný vliv nebo žádný hmatatelný vliv a že on je má prostě spacifikovány a i kdyby jim zmrazili snad ještě více a více majetku, tak stejně oni ani nehlesnou a dál budou držet, řekněme, tu režimní linii, aby si tedy nepopudili Kreml, nezhoršili ty vztahy s ním. To je věc, do které já za stolik nevidím, jaké jsou tam přesně vztahy, vazby, ale vnímám to tak, že prostě to sankcionování oligarchů, pokud někdo mohl myslet, že budou mít nějaký pak vliv na Putina a na celý ten jeho okruh nejužších spolupracovníků, takže toto se prostě nenaplnilo. A ano, my jsme se taky v našem rozhovoru jsme o tom mluvili. A ano. A nyní je otázka, co s tím zmrazeným majetkem, ale do toho já se nebudu pouštět. Já na to nemám tu expertízu dostatečnou, abych mohl posoudit. Zda je to, zapak nehrozí nějaké protikroky právní. Protože vím, že někteří z těch oligarchů říkají, že to není že to není z hlediska právního košer a tak dále. Také podle mě je obtížně, může být obtížně doložitelné to, do jaké míry vlastně ty majetky mají z napojení přímo na Putina, do jaké míry tam jsou ty vazby. Takže říkám, to je otázka spíše podle mě právnická než ekonomická. Mm-hmm. Stále ještě... Lebo ano, jedna věc je majetok oligarchov, ale keď jsem hovoril o tých návrhoch, tak som mal na mysli tie zmrazené devizové rezervy, čo je majetok Ruskej federácie, či štátu ruského. A tam to súvisí aj s tým, že sa to dá oprieť napríklad o uznesenie valného zhromaždenia, ktoré odsúdilo, myslím, že 144 hlasmi tú agresiu, o výrok Medzinárodného súdneho dvoru v Hágu, ktorý takisto prijal jasné. Bezpečnostná rada samozrejme tam nie, pretože tam to vetovalo Rusko a Čína. A s tým súvisí mimochodom aj tá snaha prezidenta Zelenského ukrajinskej vlády, ktorá už pokročila do značnej miery a teraz, ako možno si spomínate, že počas návštevy Oleny Zelenskej vlastne vyzvala Nancy Pelosi vládu a ministerstvo, aby označila americká vláda Rusko za štát podporujúci terorizmus, lebo to s ním zase súvisí. Čiže ak sú splnené, to nie je nejaký môj názor, ale som čítal to od právnikov, ak sú splnené takéto predpoklady alebo takéto základy, na ktoré sa dá postaviť takéto rozhodnutie a takáto žaloba, tak potom je podľa všetkého možné tieto štátne zdroje, zdôrazním štátne zdroje, lebo pri súkromnom majetku áno, je to zložitejšie, ako hovoril pán Kovanda. Mm-hmm. Lukáš Kovanda, hovořil ste a přirovnával ste Rusko k Severní Koreji, že dopadne ako Severní Korea, stále přirovnáváte? Z hlediska izolace od západu určitě, ale co jsem možná v těch dnech, tuším, že jsme hovořili asi 2 týdny po té invazi, možná tehdy vnímal jinak vlastně to, že jsem asi očekával, že se podaří vytvořit širší frontu zemí, které podpoří ty západní sankce, protože dnes vlastně třeba ze skupiny zemí G20 jenom polovina těch zemí sankce podpořila, naopak země typu Jižní Afriky, Brazílie, Indie, Indonésie, což jsou stále vlastně významnější ekonomiky v tom světovém měřítku, protože skupina G20 je dneska zhruba 85% globálního ekonomického výkonu, tak prostě tyto země zachovávají, řekněme, neutrální postoj, nebo se snaží ve stylu dva se perou a třetí se směje
získat něco navíc, nějakou ekonomickou či geopolitickou výhodu, například Indie, levnou ruskou ropu. Indie je také velkým odběratelem ruských zbraní, největším dokonce na světě. Čína, tak tam ta kapitola je dostatečně známá. Čína také i v souvislosti s krizí kolem Tajvanu nejeví nějaké známky příklonu k západu, spíše vystupuje asertivně, stále asertivně až agresivně, řekl bych, vůči západu, když i její balistické střely dopadly do japonských vod včera předevčírem, což je vlastně historicky bezprecedentní událost. Takže asi jsem očekával těsně po té invazi prostě širší celosvětovou frontu a v tomto kontextu jsem vyřkl tu větu o té izolaci na způsob Severní Koreje, protože Severní Korea je v podstatě izolována, když nebereme v potaz Čínu, která s ní má jistý vztah, tak Severní Korea je izolována prakticky od veškerého dalšího světa. Tak toto zatím v případě Ruska naplněno není a zdá se mi, že jen tak nebude. Také i z toho důvodu, že to odpojení i Evropské unie od ruských energií je vlastně nakonec obtížnější, než se třeba mohlo zdát v těch prvních týdnech po invazi, ale ta debata samozřejmě se posunula mezi tím. Tehdy ta debata nemusela být tak informovaná, jako je nyní, protože to byla relativně nová problematika. Takže určitě Rusko míří do izolace, tu jsme si tady řekli, odchod západních firem, to, že nebude mít přístup k těm západním technologiím, ale asi bych nyní si netroufl říci, že to bude až na tu úroveň Severní Koreje. Jedním z těch důvodů je prostě to surovinové bohatství Ruska, které vždy mu dá možnost prostě nějakým způsobem, i když nebude mít technologie, alespoň uspět skrze surovinový vývoz třeba do těch někde si něco ekonomik. Koupit. Ivan Mikloš, k tomu, co bylo zmíněno, pomůže Rusku Čína? No, jak je váš pohled aktuálny? To je zaujímavá otázka a tá realita ukazuje, že Čína je veľmi opatrná v podpore Ruska a že sa znižujú ekonomické vzťahy medzi Čínou a Ruskom. Znižujú, odkedy vojna vypukla. Takou prvou pre mňa výraznou lastovičkou bolo, keď firma Huawei odišla z Ruska. Keď odchádzali západné firmy, tak odišla z Ruska aj firma Huawei. To je síce súkromná, ale veľká svetová technologická firma, ktorá bez požehnania komunistickej strany Číny neurobi nič. Čiže to bol veľmi dôležitý signál. Čísla ďalej ukazujú, že čínsky vývoz do Ruska výrazne klesol. V januári to bolo ešte 8,1 miliardy dolárov, v apríli to už bolo len 3,8 miliardy dolárov. Čiže pokles o viac ako polovicu po vojne, vlastne v apríli oproti predvojnovému januáru. Výrazne sa zvýšili, aj som čítal niekde čísla, ale dokonca to bolo niekde medzi 60 až 80% vývoz čínskych smartfónov, notebookov a počítačov. A ten dôvod hlavný je v tom, že Čína sa jednoducho, pre Čínu je oveľa dôležitejší obchod so Spojenými štátmi a s Európou ako obchod s Ruskom. Čína v roku 2021 vyviezla 7-krát viac do Spojených štátov ako do Ruska. Keď tomu priradáte ešte Európsku úniu, ktorá bola porovnateľná s Amerikou, z hľadiska toho, tak pre Čínu samozrejme hrozba aj sekundárnych sankcií, ktoré môžu byť zavedené voči tým, ktorí vlastne bojkotujú americké a západné sankcie, je obrovskou hrozbou. Čiže v tomto zmysle je pravda, že Čína politicky Rusko podporuje aj v Bezpečnostnej rade OSN, vlastne nehlasovala za tú rezolúciu odsudzujúcu vojnu, ale ekonomicky vlastne Čína Rusko veľmi nepomáha, a ani vojenský. Čiže to je ďalší dôvod, prečo ak tá vojenská, finančná a iná politická, humanitárna pomoc Západu voči Ukrajine pretrvá, tak vlastne Ukrajina má stále šancu tých Rusov z Ukrajiny vytlačiť, pretože Rusko je de facto izolované. Aj z hľadiska tej vojenskej pomoci Irán tam, myslím, dodal nejaké drony, ale to je všetko. Pokud se sankce budou vyvíjet jako dnes a nezruší se, kde čekáte, že bude Rusko tak za půl roku, za rok, Ivan Mikloš?
No, už na jar, keď boli prijímané tie sankcie, tak šéfka Centrálnej banky Ruskej, Niabulina, povedala, že očakáva, že ten výrazný dopad sankcií aj na život bežných Rusov sa dostaví niekedy v treťom štvrť roku, niekedy začiatkom jesene. Takže ak to povedala ona, ktorá teda je súčasťou režimu, aj keď si udržiava takú ako nejakú relatívnu odbornosť a nezávislosť, tak zrejme to tak bude. No ale ten hlavný dopad, ten závisí od toho, kedy sa Európa, najmä Európa, bude schopná vlastne odstrihnúť od toho ruského plynu a ropy a kedy tie sankcie, ktoré ďalšie sankcie, ktoré spomínal aj pán Kovanda, budú prijaté a do akej miery budú úspešné, lebo tam je pomerne veľa otáznikov. No a potom sú to ešte samozrejme možné aj ďalšie sankcie, ktoré napríklad súvisia s tým označením, oficiálnym označením Ruska ako krajiny podporujúcej terorizmus, lebo ak by napríklad Spojené štáty označili oficiálne Rusko za takúto krajinu, tak akékoľvek vzťahy, akékoľvek americkej právnickej alebo fyzickej osoby s Ruskom by boli proste sankcionované. Čiže tá miera izolácie by bola ešte rádovo väčšia. Lukáš Kovanda, chcete k tomu niečo dodať stručne? Ja myslím, že se s tím stotožňuji, že tam není vlastně co asi dodat, že Rusko skutečně do té izolace míří, bude záležet na té její míře, ale to, že vlastně se dramaticky zhorší životní úroveň Rusů v těch příštích čtvrtletích a letech, to je prakticky jisté. Otázka pak samozřejmě je, jak se pak tato zhoršená životní úroveň promítne do jejich nespokojenosti se samotným režimem, do jaké míry se režimu podaří přesvědčit zejména to hůře informované obyvatelstvo o tom, že to je nějaká msta západu nebo nevím, co si samozřejmě propagandisté vymyslí. Určitě samozřejmě, pokud už by ty ekonomické problémy a ta tíseň finanční i třeba existenciální dolehla na právě to chudinské obyvatelstvo, tak samozřejmě se bude hledat vnější nepřítel a bude se režim snažit na něj svrhnout to zhoršení té životní úrovně těchto lidí. Takže to je samozřejmě proces, který může trvat dlouhé roky, než by třeba mohl potenciálně vést, řekněme, ke svržení režimu nebo takové míře nespokojenosti toho obyvatelstva, že už prostě ten režim prostě by nebylo možné i represivními složkami dále, jak si to obyvatelstvo udržovat. Možná zase někdy Západ to vidí, možná trochu zjednodušeně Západ, možná na to hledí tou svou optikou, ale přece jenom ten práh bolesti toho ruského člověka je mnohem výše, to znamená, on snese vlastně daleko více, daleko horší bídu, než člověk na západě. On snese zimu, on snese vlastně špatné hygienické podmínky, špatný přístup ke zdravotní péči, špatné zásobování potravinami. Prostě na to po generace jsou v Rusku zvyklí. Něco takového by na západě ty režimy nepřežily ani dva dny, kdyby... Takže ten ruský režim vlastně může dopustit daleko větší zhoršení životní úrovně těch lidí, než by bylo možné na západě a stále může politicky přežívat. Takže když dojde k té izolaci té země, tak to ještě určitě neznamená nějaký rychlý konec. Podívejme se, jak se drží ten režim Severní Koreje, kde lidé prokazatelně trpí hladomorem, ale stále ten režim se drží u moci a takhle to může být v Rusku také. Jsou názory, že by se Rusko mohlo po válce rozpadnout. Myslíš si, že je to reálné, Lukáš Kovanda? To už jsou takové sci-fi scénáře. To teď je, já mám obtíže, jak odhadnout vůbec, jak se bude vyvíjet ta válka v nejbližších měsících, natož abych hleděl až takto do nějaké daleké budoucnosti. Četl jsem samozřejmě i na různých sociálních sítích a některé už takové odbornější práce třeba ruských ekonomů nebo ekonomů původem z Ruska, kteří třeba působí na západě
A určitě to, tento je scénář prostě tam zaznívá, ale zase tady má expertíza není dostatečná, abych si troufal toto říct. A podle mě ta míra nejistoty, jakého kvůli takového odhadu, je obrovská. Protože jedna věc je válka, druhá věc je, co bude dál s Putinem, kdo by eventuálně přišel dále po Putinovi. Jasně, To absolutně neumím v tuto chvíli odhadnout. Mm-hmm. Ivan Mikloš, chcete se k tomu vyjádřit? No, dvě věci. Co se týká té budoucnosti, samozřejmě nevíme, nemáme kryštálovou gulu, ale tie prieskumy, dlhodobé prieskumy verejnej mienky v Rusku ukazujú, odkedy Putin napríklad nastúpil k moci, tak on prišiel vlastne na začiatku roku 2000, koncom roku 99, ak sa nemýlim, ako premiér. A to bolo vlastne po tej ruskej kríze obrovskej v roku 98. A odvtedy, počas prvých 10 rokov svojho vládnutia, ruská ekonomika, keďže padla takmer na dno, tak veľmi rýchlo rásla. Rásla životná úroveň. O 10% ročne sa každý rok v priebehu takmer 10 rokov zvyšovali reálne príjmy Rusov. Čiže jeho popularita v tom čase, v tej prvej dekáde, rástla, bola umocňovaná vlastne tým, že sa naozaj ľuďom žilo z roka na rok lepšie. Potom prišli krízy, prišla ďalšia kríza a potom si upevňoval, keď mu popularita padala, tak si tú popularitu dvíhal a upevňoval výbojmi imperiálnymi. Či to bolo Gruzínsko, alebo to bolo potom Ukrajina a Krym, alebo teraz tá vojna. Čiže vo všetkých tých troch prípadoch jeho popularita klesala a zase stúpla. Ale dlhodobo sa, čo on ju krátkodobo vie dvíhať tými imperiálnymi výbojmi a vojnami, ale dlhodobo jeho popularita závisí od sociálnej a ekonomickej situácie obyvateľstva. To je proste fakt, ktorý sa dá odsledovať z tých prieskumov. A faktom je, že keď začne klesať životná, bude klesať životná úroveň tých bežných, chudobných Rusov a ona klesať bude, čo je túto prognozu môžeme povedať takmer s istotou, pretože tie sankcie, ak naozaj Putin nestiahne tie vojska, čo nestiahne a podobne, tie sankcie budú pretrvávať. Takže dá sa predpokladať, že tá nespokojnosť tých ľudí bude časom narastať, keď tá ich ekonomická a sociálna situácia sa bude zhoršovať. Ako sa to prejaví? Pretože naozaj môžu sa sprísniť tie represie. Na druhej strane si myslím, že Rusi nie sú Korejci. Proste tá azijská mentalita je v tomto zmysle trošku iná. Čiže tam by som istú šancu videl. Čo sa týka toho, či to Rusko sa môže rozpadnúť, samozrejme môže. Alebo ešte ďalší fenomén bude strašne dôležitý. Už dnes na Ukrajine tie odhady sú rôzne, ale už dnes zjavne padlo o mnoho viac vojakov, ako padlo počas 10 rokov vojny Sovietskeho zväzu proti Afganistanu. A Sovietský zväz jednou z príčin rozpadu Sovietskeho zväzu popri zhoršenej ekonomickej a sociálnej situácii, zjavnej nekonkurencieschopnosti, bola aj vojna a boli tie obete, ktoré vlastne každý ten vojak, ktorý tam zahynie, mal svojich príbuzných, svojich priateľov a tak ďalej a tak ďalej. Čiže toto môže byť ďalší významný faktor. Prehratá vojna môže byť faktor, ktorý môže zahrať svoju vojnu. No ale tam bude strašne dôležité, keďže Rusko nie je vylúčené, že nemôže dôjsť k jeho rozpadu, Rusko je jadrová veľmoc. Čiže tam bude aj strašne dôležité, akým spôsobom Západ a civilizovaný svet vlastne sa poučia z minulosti v tom, že vlastne príliš silné reparácie vojenské a príliš silné negatívne dôsledky prehratej vojny pre Nemecko v prvej svetovej vojne vlastne viedli k druhej svetovej vojne. Čiže paradoxne, ak sa podarí ten Putinov režim odstrániť, v tom zmysle, že Rusi sami ho odstránia, tak bude veľmi dôležité potom, aby ten Západ nehovoril len o reparáciách, ale o tom, ako pomôcť Rusku, aby jednoducho sa nestalo to, že napríklad dôjde k takému neriadenému rozpadu, ktorý môže znamenať jadrovú hrozbu. Ono, ale na druhou stranu, následky druhé světové války pro Německo byly víc zničující než války první světové války, než následky no len, první světové války. Druhé světové války. Rozdíl byl v tom, že na konci druhé světové války byli Němci donuceni projít katarzí. A což se nestalo po první světové válce. A já jsem o tom napsal jeden blok, myslím si, že bude velice důležité, aby Rusko prošlo katarzí. Ano, celkom určitě. No, preto hovorím o změně režimu. Áno, katarzia, ale zároveň po druhej svetovej vojne, veď Spojené štáty pomohli
výrazne aj Nemecku, Marshallov plán sa vzťahol aj na Nemecko a aj Japonsku nakoniec. Uh-huh. Na jednej strane ich porazili režimy, ktoré viedli k tej vojne, ale na druhej strane im pomohli. Ano, ale ještě mám jednu poznámku k tomu, co jste, napadlo mě to, když jste hovořil, že vlastně Putinová hvězda začala stoupat na přelomu tisíciletí. Předtím, než se Putin dostal k moci, tak v Rusku, a teď mám, říkám svůj názor, možná je laický, fungovaly relativně demokratické volby, které ale v tuto chvíli v Rusku už nefungují, když jsou případní protikandidáti zavíráni do vězení, zabíjeni, případně jim zakázovaná činnost. Čili ta situace demokratická a případná demokratická změna už není identická jak v Rusku, jako byla před 20 lety. To může být problém toho, že nemusí fungovat to, co... Předtím je 98 rok, to byl tuším, tak tam ona v podstatě paradoxně nastala reforem, ale voliči v Rusku to ocenili tak, že ty, kteří ty reformy realizovali, odstavili od moci a dostali se k moci Putin následně. No, ale to je o tej katarzi, čo ste povedali, že ten režim musí skončiť a musí zároveň Rusko priznať, že tá vojna bola zločinná, nevyprovokovaná, porušila všetky medzinárodné pravidlá a tak ďalej. Čiže Rusko musí akceptovať vlastne to ja povedal, ale ten nové vedenie Ruska, nový režim Ruska, to musí akceptovať na to, aby, a povedať to ruským ľuďom. Povedať rozumiem, pravdu, to vlastne. Tak ako čiastočne sa to vlastne, ale veľmi čiastočne za komunizmu, za Chruščova vlastne ako keby chcelo udiať. A na základe toho až môže byť potom samozrejme nejaké rozmýšľanie o tom, ako Rusku pomôcť, aby síce nieslo dôsledky za to, čo urobilo, a aby súčasťou toho boli aj reparácie, ale zároveň, aby sme nevytvorili nové riziko, ktoré môže byť doslova globálne. Mm-hmm. Máme posledních 7 minut technicky. Potřebuji zvládnout ještě aspoň dvě důležité otázky. Na jednu byste mohli odpovědět krátce. Pane Mikloš, loni jste v létě hovořil o změnách, které udělala Ukrajina od roku 2014 do roku 2021. To jsme diskutovali loni v létě v jednom videu. Byla Ukrajina podle vás před rokem 2014 ve stejné ekonomické situaci, jako bylo Rusko nyní před invazí, nebo na tom Rusko před invazí bylo ekonomicky hůř než Ukrajina před rokem 2014? To se těžko takto odpovědá. Z hlediska HDP na tom Rusko bylo lepší, ako na tom byla Ukrajina. Ukrajina pred rokom 2014 bola ako systémovo veľmi, veľmi, veľmi zlej situácii. To bola jednoducho nefunkčný, oligarchický, skorumpovaný systém. Skorumpovaný nielen na tých najvyšších poschodiach, ale skrz. Čiže porovnávať to, čítal som nejaké analýzy, ktoré hovorili o tom, že napríklad koncentrácia bohatstva v rukách tých pár oligarchov bola na Ukrajine vyššia ako v Rusku. A dokonca výrazne vyššie. Čiže z tohto pohľadu by sa možno dalo povedať, že tá Ukrajina pred tým rokom 2014 na tom bola ešte horšie. Ale v jednej dôležitej veci na tom bola lepšie. Na Ukrajine síce bol nefunkčný oligarchický systém, skorumpovaný, obrovská miera korupcie, ale predsa tam bola aká taká demokracia. Predsa pred každými voľbami prezidentskými nebolo jasné, kto vyhrá. V zásade tam bol vždy jeden kandidát západnej Ukrajiny a Kieva, a jeden kandidát východnej Ukrajiny. Čiže napríklad Juščenko bol kandidát toho prozápadného smerovania, Janukovič bol vlastne ten provýchodný z toho Donbasu, z toho proruského smerovania. Hej. Čiže v tomto zmysle, v zmysle politickom a v zmysle demokratickom, Ukrajina bola na tom rádovo lepšie, pretože bol to síce skorumpovaný nefunkčný režim, ale nebol autoritatívny. A síce bojovali klany medzi sebou, oligarchické, ktoré mali svojich kandidátov, ale výsledky volieb neboli nikdy dopredu jasné. Když sú demokratické voľby, tak tam je možný progres a rozboj. Kdežto v Rusku, áno, striedanie moci je možné. Hej? A na Ukrajine dochádzalo k striedaniu moci medzi tými, síce aj klanmi do značnej miery a tým proruským smerovaním a proeurópskym smerovaním, ale v Rusku je už 20 rokov jasné, aké budú výsledky volieb. Čiže v tomto zmysle tá situácia bola jednoznačne horšia v Rusku. Ešte máme poslední 4 minuty a tak každý máte zhruba tak 2 na odpověď. Lukáš Kovana, bude to odpovědat jako první. Někteří lidé dnes mají strach. Bojí se, že sankce dopadnou tvrdě také na nás, že nás čeká krach. Váš názor, Lukáš Kovanda?
Tak krach určitě nás nečeká, ale co se týče třeba cen plynu, elektřiny, tak pochopitelně ty ceny, zejména tuto topnou sezónu, budou velice vysoké. To zdražení, které ještě nás čeká v těch dalších měsících letošního roku a pak v příštím roce, bude citelné v České republice. Myslím, že třeba 25% domácností opravdu může mít velké problémy s poklesem své životní úrovně kvůli drahým energiím, ale nebude to nic, co lze označit slovem krach ve smyslu nějaké krize typu velké hospodářské krize 30. let, kdyby lidé stáli fronty na práci nebo na polívku, tak to něco takového se určitě nestane. Systém sociálního zabezpečení je na dobré úrovni a ano, zhorší se životní úroveň, ale třeba na úroveň, řekněme, roku 2017 nebo 2016. Takže dá se hovořit o tom, že tehdy jsme se měli špatně, myslím si, že ne. Nedá se to porovnat se sankcemi, které dopadnou na Rusko? Ale no, to určitě, samozřejmě. Já jsem hovořil o tom, že je už těžké vymyslet sankce, které by nezasáhly Západ, ale pořád to Rusko v tom dlouhodobém ohledu zejména bude těmi sankcemi poškozeno daleko více. A nejsou ten sankce ty formální, jsou to i ty samo sankce nebo spontánní sankcionování sama sebe, které uplatní právě četné ty západní firmy, kdy aniž by je někdo vybízel, tak vlastně sami se začali z toho Ruska stahovat. Už jsme hovořili o tom odlivu mozků z Ruska. To jsou všechno obrovské rány pro tu zemi, pro její ekonomiku, které ta země bude pociťovat dlouhá desetiletí. Troufám si říct, se velmi neblaze. Mm-hmm. Ivan Mikloš? Áno, súhlasím s tým, čo hovoril pán Kovanda. A možno by som len povedal, že zložitá bude nie jedna vykurovacia topná sezóna, ale dve. Pretože my, dúfam a verím, že prežijeme možno s nevyhnutnými úsporami aj v spotrebe túto, lenže v marci budeme mať prázdne zásobníky a ešte nebudeme odstrihnutí od Ruska. Čiže tu jedna, dve vykurovacie sezóny zrejme nebudú jednoduché a budú aj citeľné dopady na vlastne životnú úroveň. Ale tiež súhlasím s tým, čo povedal môj kolega predrečník, že by to malo byť zvládnutelné. Dobře, ďakujem vám moc za vaši dnešní účast. Takže hosty byli Lukáš Kovanda. Děkuji za pozvání, hezký večer, hezké léto. A Ivan Mikloš. Ďakujem pekne, dovidenia, všetko. Prosím, kde ste sa všichni dostali až sem, sdílejte tento webinář, doporučujte ho svým přátelům a pokud se chcete na něco ekonomického zeptat, tak se přidejte do facebookové skupiny Forum Zlatá mince. Mějte hezký zbytek večera. Ahojte.